V minulosti měla každá země Evropské unie vlastní měnu. Dnes má 19 zemí EU jednu měnu. Euro. Euro nyní pevněji spojuje 338 milionů Evropanů. Ale kdo se o euro stará? Je to Evropská centrální banka a centrální banky zemí eurozóny. Tyto banky vydávají eurobankovky. Evropská centrální banka sídlí ve Frankfurtu, v Německu. Každý stát má svou vlastní národní centrální banku, která se obvykle nachází v hlavním městě dané země. Na přední straně všech bankovek jsou okna nebo portály. Na zadní straně mosty. Některé z nich jsou historické, jiné jsou zase moderní. Protože mají bankovky svou hodnotu, pachatelé trestné činnosti se je snaží padělat. Pravá eurobankovka se ale od padělku snadno rozpozná. Stačí ji zkontrolovat hmatem, nastavením proti světlu nebo nakloněním. Jak vidíte, kontrola bankovek není složitá. Teď se podívejme na mince. Mají stranu s evropským motivem, na které je vyobrazena mapa Evropy. A mají také stranu s národním motivem. Jde o vyobrazení významné osobnosti, stavby nebo symbolu. Teď už víte, co je potřeba. Tak si zahrajte hru Běh o euro. Čím více o euru víte, tím více bodů získáte. Zahrajte si online na nové.eurobankovky.cs.eu. Euro. Naše měna.